Dnes slaví svátek Gabriela. Dnes v kalendáři září jméno, které v sobě spojuje eleganci, sílu i vznešenost. Pokud máte ve svém okolí nějakou Gabrielu, nezapomeňte jí dnes k jejímu svátku popřát. Co o tomto jméni možná nevíte? Původ a význam. Gabriela je ženskou podobou hebrejského jména Gabriel. V překladu znamená Bůh je má síla nebo hrdinka boží. V historii bylo toto jméno vždy spojováno s důležitými zprávami a poselstvími. Charakteristika. Nositelky tohoto jména bývají vnímány jako cílevědomé a energické ženy, které však nezapomínají na empatii a laskavost. Je to jméno, které nikdy nevyjde z módy. Domácké podoby. Gábina, Gabča, Gabi, Gabrielka nebo moderní Ela. Trocha čísel. Statistiky v ČR. Počet nositelek. V České republice žije přibližně 32 000 žen s tímto jménem. Průměrný věk. Gabriela je jméno žen v nejlepším věku. Průměrný věk nositelek je kolem 44 let. Obliba. Největší vlnu popularity jméno zažilo v 70. a 80. letech, ale díky své nadčasovosti se stále drží v oblíbenosti i u dnešních rodičů. Všechno nejlepší Gabrieli. Máte ve svém okolí nějakou Gábinu nebo Gabi? Označte ji v komentáři a pošlete jí dnešní přání. Dole!